debatu 7 členů Evropského parlamentu a živý rozhovor s českou eurokomisařkou paní Věra Jourová, místopředsedkyně Evropské komise. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste přijala naše pozvání sem do štrasburského studia. Paní komisařko, já s dovolením začnu tou aktuální roztržkou ve vládní koalici o euru. Nakonec skončila tak, že ministerský zmocněnec pro euro nebude, pan Zahradník zůstává pouze poradcem, vláda se dohodla, že NERV do konce podzimu do října představí, jaké by výhody či nevýhody znamenal vstup do ERM2. Je to pro vás překvapení, jak to skončilo? Že se zmocněnec přes noc stal poradcem. Já jsem si hned říkala, že možná tam hlavně dráždí ten termín nebo jméno té pozice. Já si myslím, že je dobře, když tu debatu bude někdo kvalifikovaně řídit, moderovat, a Petr Zahradník je skvělá volba. Takže po letech váhání a takového přešlapování a v zásadě uchylování se k takovému euro ano, euro ne, bez nějaké lepší, hlubší debaty, že je potřeba tu debatu opravdu začít, a tam já chápu, že je role Petra Zahradníka. Čili podle vás je čas na zmocněnce pro euro, ať už vládního či ministerského? Když už to nechce vláda udělat za sebe jako vládu, tak si myslím, že je dobře, že je teda na jednom z rezortů, hlavně když ten člověk bude mít přístup k různým názorovým skupinám a když se ta debata rozběhne, protože podle mě to není úplně černobílé téma. Měli bychom přijmout euro, když se zeptám úplně na plochu a úplně přímočaře? Můj osobní názor je, že ano, kromě toho, že jsme se k tomu zavázali, tak já jsem opravdu často v kontaktu s českým biznisem. A velmi často to slyším, ať tomu i třeba já nějak osobně pomůžu, aby se ta debata uspíšila a abychom učinili kroky směřující k přijetí eura, protože pro biznis, pro náš exportně orientovaný biznis je to komplikace. Česká koruna, která pro ně znamená transakční náklady a kurzová rizika. Hlas biznisu, myslím, že je poměrně jednoznačný. Hlas Čechů jako občanů, možná, že ti, kteří víc cestují, že by možná taky ocenili, kdyby třeba i v tom Chorvatsku nemuseli měnit koruny za euro. Na to se chci zeptat jenom poznámka. On se český biznis euroizuje sám od sebe. Poprvé v historii se objem úvěrů v eurech je větší než objem úvěrů v korunách. Čím se ale vysvětlujete tu nízkou podporu eura? Češi nevědí, co čekat, nemají dost informací, protože pouze zhruba pětina Čechů podle toho posledního měření by chtěla euro. Dopustím se strašného zobecnění, ale jak sleduji české reakce na různé věci, myslím, že Češi mají vysokou míru nedůvěry ke změnám. A tohle by byla dost zásadní změna, která by vlastně ovlivnila každého jednoho občana. A myslím, že ta fáma o tom nevyhnutelném zdražení, které by následovalo, že hodně pracuje v myslích Čechů, Moravanů a Slezanů. A ve vládě není jednota na euru, ODS nebo alespoň její část je proti. Opozice v poslanecké sněmovně je jednoznačně proti, jak SPD, tak hnutí ANO, které vás nominovalo do funkce komisařky. Jak se díváte na ten, někteří to Andrej Babišovi i ANO vyčítají, názorový obrat nebo názorový posun. Oni říkají, ano, euro nechceme a rozhodně chceme referendum. Já jsem byla aktivní členkou ANO, kdy právě panoval spíš názor, že bychom euro měli přijmout a že to bylo hodně motivované tím názorem biznisu. A pan Babiš zešel z biznisu do politiky. Takže ten názorový obrat tam je. A já si opravdu myslím, že by nám prospěla kvalifikovaná debata. Pro a proti, zvažování, nějaká rozumná časová perspektiva, podívat se k sousedům, jak to zafungovalo u nich. A že pokud se v české politice tohle téma dál bude hrát jako ano, ne, bez té hlubší debaty, tak se možná dál neposunem. A ano, chce referendum o euru. Co by to znamenalo? Konec veškeré racionální debaty, emoce, jedničky, nuly, ano, ne. Co by to přineslo? Referendum je vždycky o jedničkách a nulách. Je tam jednoduchá otázka, na kterou jsou jenom dvě možné odpovědi. My už jsme jednou v referendu rozhodli. Při vstupu do Unie tam vlastně se rozhodovalo zároveň o tom, že v čase, který si zvolí ta země přijme euro. Takže to referendum už vlastně proběhlo. Na druhou stranu
zastánci eura, zastánci referenda o euro, promiňte, říkají, byla to jiná eurozóna, byla to jiná unie, lidé mají právo znovu rozhodovat. Co jim na to řeknete? Já si myslím, že právní problém to není znovu udělat referendum o tom též. A beru argument, že vlastně dnes ta situace může být viděna jinak. Ale to, zda to referendum udělat nebo ne, je opravdu otázka spíš pro české politiky, do toho bych nerada zasahovala. Rozumím. Jestli dovolíte, já zůstanu u hnutí ANO. O víkendu bude sněm. Jediným kandidátem na předsedu je Andrej Babiš. Vy jste bývala první místopředsedkyní ANO, místopředsedkyní poslankyní, ministryní za ANO. Jaká bude, pokud nějaká, další vaše spolupráce, až tady skončíte v komisi? Já jen připomenu, že já mám kvůli pravidlům vlastně zmražené členství, ano. Takže já 10 let už skoro nejsem aktivní členkou, ani jsem se nedopouštěla nějakých velkých výbojů, abych třeba nějak ovlivňovala, byť neoficiálně, směřování hnutí ANO, ale sleduji to. Takže na tuto sobotu, která se jakýmsi zázrakem stala pro mě volným dnem, tak plánuju, že si koupím belgické hranolky. A budete sledovat sněm? Budu sledovat sněm. Pro mě to je vážná chvíle, protože já bych ráda pochopila jednak, jak bude vypadat kampaň ANO do Evropského parlamentu a jak vůbec bude naznačeno další politické směřování hnutí, protože pro mě výroky pana předsedy Babiše byly zaznamenání hodné, ale zároveň jsem vždycky chtěla slyšet názory dalších členů ANO, protože je to hnutí, které se stává z mnoha různých vlivných lidí, kteří asi na tom sněmu budou mluvit. Takže já budu poslouchat, budu se snažit pochopit, kam hnutí směřuje, právě i trošku sobecky kvůli mé budoucnosti. A budu se snažit představit, jak bych se tam asi cítila, kdybych tam byla s nimi. Na to se chci zeptat, jaké jsou vlastně dnes vaše vztahy s Andrejem Babišem a jestli vůbec cítíte vůli, že by vás chtěli zpátky jako aktivní členku, aktivní političku? Je pravda, že když má být člověk členem nějakého hnutí či strany, tak to musí chtít obě strany. Takže já vám na to teď neumím odpovědět, jestli mě hnutí chce zpátky. Já jsem s panem Babišem mluvila v červenci. Bylo to, myslím, přátelské setkání, kdy my, myslím, si vykazujeme určitou míru vzájemného respektu. Zároveň si myslím, že ty věci, které dělám v komisi, ochrana demokracie, lidských práv, právního státu, médií, že to přece jsou věci, o nichž i hnutí ANO dlouhodobě říká, že to jsou důležité věci. Já tam nevidím zásadní rozpor. Je pravda, že když se podívám dovnitř, do detailů, tak je možné, že se názorově poněkud rozcházíme. Říkáte velmi diplomaticky, ve vládě Petra Fialy se vede debata o novém eurokomisaři či eurokomisařce. Podle nějakých interních dohod ve vládní koalici ta nominace má připadnout hnutí STAN. A slyšíme silná slova a silnou touhu po tom, aby to bylo ekonomicky silné, nikoli v hodnotové portfolio. Má na to Česká republika sílu, má na to, aby takové portfolio dostala v komisi? No především chci říct, že hodnotové portfolio není v ničem méně cenné. A já jsem se několikrát potkala s Madeleine Albright a ona říkala, jak je pyšná na to, že Češka dostala hodnotové portfolio pro celou Evropskou unii. Ale mnozí nezdílejí moje nadšení, slyším volání po ekonomickém portfoliu. Promiňte, já vám nerada skáču do řeči, ale když už vy jste se stala komisařkou pro spravedlnost a rovnost pohlaví, tak jsme slyšeli kritiku, že to mělo být ekonomické portfolio, že toto není dost, tak jenom to jsem chtěla doplnit. Promiň. No vidíte, ono to bylo ekonomické portfolio, protože jsem měla na starost spotřebitele. A to je navýsost ekonomické portfolio, kde vlastně já jsem udělala věci, které velmi ovlivnily i ekonomiku a postavení spotřebitelů. Jestli na to má Česká republika, je otázka pro českou diplomacii. Ono je to vždycky trošku, jestli slepice nebo vajíčko, jestli se nejdřív dá silné jméno, kterému se potom šije na míru portfolio a musí na to slyšet budoucí předseda komise nebo předsedkyně. A nebo jestli se nejdřív vyjedná portfolio a hledá se ten vhodný člověk. Problém je, když země vyšle člověka a předseda nebo předsedkyně komise mu potom dá portfolio, ve kterém není tak úplně silný v kramflecích, což se stalo mně před skoro 10 lety. A pak bych byla jaksi asi ten povolaný člověk, kdo doporučí takovému nominantovi
ať si zváží, jestli na to má a jestli je schopen se do toho oborově opravdu hodně dostat, když si ještě uvědomíte, že ten obor se musí zvládnout minimálně v angličtině. Ze stanu slyšíme už zájemce o tento post. Nevyloučila to paní Danuše Nerudová, pan Josef Síkela, mluví se o Janu Farském. Marcel Koleja za Piráty by chtěl být eurokomisařem. Mě zajímá, obrátil se někdo z nich na vás s prosbou o radu, jak probíhá to pověstné grilování v Evropském parlamentu, co mají dělat, jak se připravovat, byli za vámi? Takhle dopodrobná jsme to neřešili, ale dá se říct, že já se všemi těmito lidmi potkávám na různých jednáních a v neformálních rozhovorech jsme se toho dotkli, protože umím si představit, že pro ně třeba můj názor, zejména na to načasování, kdy a jak lobovat, může být zajímavý a přínosný. Takže ano, rozhovory jsem vlastně měla neformální prakticky se všemi. Děkuju, paní komisařko. Pojďme k Ukrajině. A Rusko od rána bombarduje Ukrajinu, celou Ukrajinu, v Kyjeve nejde proud, jsou hlášení mrtví. Evropská unie je jednotná, 27. Nakonec se k tomu souhlasu s finanční pomocí Ukrajině připojilo i Maďarsko. Mnoho lidí se ptá, co dostal Viktor Orbán slíbeno, nebo co dostal za to, že ten svůj souhlas navzdory těm svým slovům, že ta podpora nebude, dostal. Jak to bylo? Jestli mohu osobně soudit, co se tam stalo, myslím, že Viktor Orbán dostal příslib jakési zbytkové části respektu, protože on se v postojích Ukrajině dostal do velmi silné politické izolace. A víte, Viktor Orbán blokoval v minulosti spoustu věcí. Maďarsko velmi často hlasuje proti, řekněme tomu, mainstreamu, ale nikdy nešlo o věci, které se týkaly bezpečnosti Evropské unie. A pomoc Ukrajině je existenční věc pro nás, z hlediska naší bezpečnosti. A tam si myslím, že lídři už byli hodně netrpěliví a že mu dali najevo, že by měl hrát s nimi a ne s nepřítelem. Zasloužil se o to někdo, protože například Alexander Vondra říká, že to byla zásluha Giorgi Meloniové, italské premiérky. Byla tam nějaká taková osobní vazba, která Viktora Orbána nakonec přiměla, že velmi rychle potom tu ten svůj souhlas připojil? Giorgia Meloniová měla s Viktorem Orbánem, pokud vím, několik rozhovorů za poslední dobu. Co bych dala za to, kdybych u toho mohla být? Protože je vždycky zajímavé, co se děje mezi lidmi kolem stolu. Politici jsou taky jenom lidi a ten osobní vklad a každého jednoho politika přesvědčit toho druhého o něčem, vyjednávat, to je velice zajímavá kategorie, takže já nevím, co se tam stalo. U toho stolu bylo víc politiků a řekla bych, že Viktoru Orbánovi možná dělalo dobře, že si s ním dávají tu práci, notabene, když ten summit vlastně byl svolán kvůli maďarskému vetu. Ten summit by jinak možná byl později, ale tady to byla urgentní věc, takže tohle už mu asi i lichotilo, že dokázal pohnout 26 lídrů, aby se sjeli na jednání. Krátce na to Viktor Orbán oznámil, že po volbách do Evropského parlamentu bude jeho strana Fidesz ve stejné frakci, jako je strana Giorgi Meloniové, nebo kde je česká ODS u evropských konzervativců a reformistů. To má s tím souvislost podle vás? A tak to víte, že v politice se vždycky koukáme za dva rohy. Tohle není disciplína, kde se díváme na to, co bude zítra. A je pravda, že takovéto předvolební, já to řeknu to slovo hemžení, a takovéto zákulisní intenzivní vyjednávání, kdo s kým, o čem, pro koho, to už teda začalo. A to uspořádání frakcí bude zásadní, protože se budou tvořit frakce, z nichž některé dohromady budou tvořit většinu. A vím, že právě ta frakce konzervativců si klade velké ambice, že bude mít daleko silnější hlas než teď. Ale víte, ono to bude záležet na členech té frakce. Takže věřím tomu, že Viktor Orbán bude muset hodně zapracovat na tom, aby ho tam chtěli.
A ono to rozdělení do frakcí řeší i komentátoři podle různých průzkumů. A z několika vyplývá, že právě posílí konzervativci, oslabí zelení nebo evropská levice. Jak moc se podle vás změní Evropský parlament po těchto volbách? I s ohledem na to, co se děje v Evropě, na válku na Ukrajině, na krizi energetickou. Vidíme protesty farmářů. Jaký to podle vás bude být dopad? Ty průzkumy zatím ukazují, že pravice posílí a že právě oslabí, jak vy jste to říkala, zelení a levice. Volič je na tom kapitánském můstku, takže bude to velice zajímavé, jak se lidi vyjádří k budoucnosti Unie. Já bych si přála, aby zůstal v solidní kondici ten hlavní proud, který podporuje podporu Ukrajině, který se jednoznačně staví proti Putinovi, který bude schopen taky navázat na transatlantické vztahy, ať už bude prezidentem kdokoliv, který bude pokračovat v rozumné zelené politice, který pochopí, že Evropa musí mít svůj osud ve svých rukou, to znamená musí být silnější, nezávislejší, odolnější vůči vnějším šokům. A to si myslím, že můžou být zásadní věci i pro tu pravici, kdyby i posílila. Samozřejmě nikoliv krajní pravice, která říká, pojďme to rozpustit. A ta, doufám, neposílí do té míry, že by toho mohla dosáhnout. Řekla jste pokračovat v rozumné zelené politice. Ta zelená politika, která se tady teď děje a vychází z Evropy a z vůle parlamentu i komise, je stále rozumná? Ta zelená politika, kterou jsme nasadili v tomto mandátu, byla hodně ovlivňovaná právě tím, že zelené hlasy byly velmi silné i v komisi. Musím říct, že potřebujeme efektivní nástroje a zásahy proti klimatické změně. Když si to představíme, v jakém světě dnes žijeme, klimatická změna je prakticky jediná jistota, kterou dnes máme. Je to trošku cynické, co říkám. Ale je to zároveň faktor, na který musíme reagovat celosvětově. Nemůže to být jenom Unie. Musí to být Spojené státy, Čína, Indie. A taky se vlastně domlouváme celosvětově na tom, jaká opatření budeme přijímat. V Unii jsme přijali plán, který je zásadní a velice náročný pro různé sektory, pro různé země, pro různé sféry obyvatelstva a musíme být schopni neustále se dívat na ty dopady a myslím, že v nějakém roce 26 je plánováno, že se na to znova podíváme, jestli jsou všechna ta opatření efektivní a nutná. Takže tomu já říkám rozumná zelená politika, že se díváme na ty dopady, ale zároveň, že to vydržíme, protože mladá generace dneska už je ve velice vysoké míře nejistoty o své budoucnosti. Paní eurokomisařko, děkuji za váš čas. Za to, že děkuji vám za pozvání. Na naše otázky. Nashledanou. Děkuji vám, nashledanou. A vám, milí diváci, děkuji, že sledujete náš speciál České zájmy v Evropě. To byl rozhovor s českou eurokomisařkou paní Věrou Jourovou. Za chvíli tady ve studiu přivídám 7 europoslanců, europoslankyň, Dita Charanzová, Kateřina Konečná, Marcel Koleja, Ondřej Knotek, Alexandr Vondra, Luděk Niedermayer, Ivan David budou mými hosty. Než přestavíme studio, přineseme křesla a pozveme členy Evropského parlamentu. Vracím slovo na chvíli do pražského studia. Marek Kafka bude analyzovat náš rozhovor i evropskou politiku s mými kolegy. Zatím nashledanou, budu se těšit za chvíli. A my se právě pochopitelně na tuto velkou debatu moc těšíme v rámci pořadu České zájmy v Evropě. Já jsem nicméně rád, že v tuto chvíli mohu uvítat vedle sebe mé dva hosty. Ondřej Svoboda po mé pravici. Ondřej, krásné odpoledne. Hezké odpoledne. A samozřejmě i Jakub Říha po mé levici. Jakube, i tobě hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Tak já bych, Kubo, s dovolením začal u tebe. Viděli jsme rozhovor Terezie Tománkové, tedy s eurokomisařkou Věrou Jourovou. Tak co něm padlo, co tě tak utkvělo? Já bych určitě vypíchl tu první část, něco, co rezonuje tím i tady domácím prostorem velmi, a to je přijetí eura. My jsme mohli vidět, že hnutí STAN nejdříve nominovalo člověka na post zmocněnce pro euro, nakonec to bude tedy jen poradce ministra Dvořáka. Věra Jourová se
poměrně jasně vyjádřila, že by byla osobně pro přijetí eura. Přišlo mi tam ale zajímavé, že se snažila apelovat na nějakou racionalitu a to, aby to nebyla příliš politizovaná diskuze, ale aby to byla diskuze odborníků. To, co tam zmínila, pak bylo i to, že vlastně samotné referendum o vstupu do Evropské unie, kdysi bylo i právě referendum o tom, jestli by se mělo nebo nemělo přijmout euro, to je to, čeho ona by se držela. Takže poměrně jasný argument. Je to pravda, těch témat bylo hned několik. Petr Zahradník, tedy zmocněnec pro euro, který byl jmenován, je to pravda. Padl tam ještě jeden vcelku zajímavý argument právě ohledně toho přijetí eura a to možné, nebo respektive možný strach Čechů ze zdražování. Je to tak, Ondro? Přesně tak, to je opravdu velké téma. Já bych ale ještě předtím se možná vrátil zpátky k tomu referendu, protože, jak říkala Věra Jourová, referendum už sice proběhlo tedy podle ní tím vstupem do Evropské unie. Na druhou stranu třeba právě referendum o přijetí eura je zásadní bod, který by si přálo hnutí ANO. Mimochodem hnutí, ze kterého ona vlastně vychází do europarlamentu. Takže samozřejmě by tam musely být nějaké podmínky. Můžeme si teď připomenout z Francie referendum o parkování SUV v Paříži. Tam v referendu se sice odhlasovali obyvatelé Paříže, že chtějí dražší parkování pro SUV. Na druhou stranu ale hlasovalo jenom 6% obyvatel Paříže, takže je to něco, kde je potřeba nastavit parametry. Hnutí ANO i SPD, které dlouhodobě mluví o referendech, nejenom v této otázce, tak mluví o tom, že by se právě třeba měla nastavit spodní hranice toho, kolik lidí může přijít. No ale zpátky k tomu zdražování. Věra Jourová mluvila o tom, že to zdražování, ta obava Čechů ze zdražování je trochu neracionální, že by k němu reálně nedošlo. My se můžeme podívat třeba na data ze Slovenska, kde když se přecházelo na euro, tak ze zkušenosti víme, že k drobnému zdražení došlo. Zpravidla to ale bylo třeba za okrouhlování směrem na ať už celé centy nebo desítky centů, případně na celá eura. I tam panoval velký strach ze zdražování, ale žádný velký šok, tak jak by se mohlo zdát, nebo jak se někteří obávají, tam tehdy nepřišel. Samozřejmě ekonomická situace je teď jiná. Viděli jsme velmi vysokou potravinovou inflaci. Na druhou stranu na tom Slovensku, které je nám velmi blízké, tehdy k tak vysokému nárůstu nedošlo. Já bych možná, pardon, doplnil poměrně čerstvý případ Chorvatska, kde přijali euro začátkem loňského roku, to, jakým způsobem to tam fungovalo a co je ta obecná vlastně snaha, je, že ty ceny se uvádí vlastně v obou těch měnách, že jednak tam je ta původní měna, kterou má ta země a zároveň eura právě kvůli tomu, aby ti obchodníci neměli tendenci sfouknout společně s tím eurem určité zvýšení peněz. Přesně to jsem chtěl zmínit, že opravdu ta cena se tam udává ve dvou měnách, to znamená i lidé si to mohou přepočítat, zda skutečně to zdražení není nikterak markantní nebo například není tedy vůbec. Je pravda, že to referendum může být velmi zrádné právě s tou volební účastí. My už jsme právě tedy v rámci naší české historie zažili jedno referendum. Mně jen napadá, je to vhodný nástroj v takto velmi, řekl bych, zásadní otázce přijetí eura. Přece jen, co si budeme povídat, máme špičky ekonomie, máme lidi, kteří by o tom měli vědět více. Je to vhodné nechat to takto na občanech České republiky, Ondro? To je samozřejmě spíš politická otázka, vlastně i o tom, jak chceme mít i do budoucna nastavený ten politický systém. V současnosti vlastně volič vyjádří svůj názor ve volbách a vlastně nechá toho člověka, toho svého zvoleného zástupce, aby potom rozhodoval za něj. To referendum směřuje víc k té přímé demokracii, které i zejména má vlastně třeba ve svém programu víc hnutí SPD. Takže jestli je to vhodné, to já si nedovolím říct, ale rozhodně je potřeba vždy nastavit nějaké parametry, protože jak už jsme několikrát tady řekli, volební účast je třeba velmi důležitý parametr, jinak ale potom to referendum samo o sobě je vlastně jednoduché. Jsou to vlastně jedničky a nuly, jak řekla Věra Jourová. Je to prostě ano nebo ne, ale samozřejmě musí být nastavené nějaké podmínky a zdá se, že z té české politiky zatím se směřuje možná spíš k tomu přemýšlení nad těmi danými podmínkami, jak to udělat. Ještě mě napadá jeden bod, který v té debatě zazněl, a to tedy sjezd hnutí ANO, tedy jak jsme zmínili, tak skutečně domácí strana Věry Jourové. Tak Kubo, máš k tomu nějaké bližší informace? Určitě, já si myslím, že to je velmi zajímavé téma, protože sama Věra Jourová byla zvolena za hnutí ANO. Jak sama řekla, tak aktuálně má tu registraci ve hnutí zmraženou, protože vykonává post eurokomisaře.
kancléřky. To jsou funkce, které nelze směřovat. Ona tam zmínila, že naposledy se s Andrejem Babišem viděla někdy o prázdninách, to je poměrně dlouhá doba. Já, když jsem mluvil s Andrejem Babišem a ptal jsem se ho na to, jestli by chtěl Věru Jourovou zpátky do hnutí, tak měl poměrně vyhýbavou odpověď. Bylo vidět, že ten post, který ona zastávala, že mu nebyl příliš blízký, a řekl, že se mu nelíbilo ani ta politika, kterou ona zastávala. Tak to samozřejmě ukáže až budoucnost. My ale nyní vidíme, že tedy hosté už jsou na místě. To znamená, předáváme zpátky slovo do Štrasburku, kde pokračuje debata České zájmy v Evropě s Terezí Tománkovou. Ne, to... Já za to děkuji. Jsme zpátky v plné sestavě. Nabízím velkou politickou diskuzi České zájmy v Evropě. Dovolte, abych přivítala hosty. Začnu u dam. Paní Dita Charanzová, místopředsedkyně Evropského parlamentu, zvolená za hnutí ANO ve frakci Obnova Evropy. Dobrý den. Krásný den. Paní Kateřina Konečná, europoslankyně za KSČM, levice v Evropském parlamentu. Dobrý den. Hezký den. A pánové, pan Alexandr Vondra, europoslanec za ODS ve frakci Evropští konzervativci a reformisté. Dobrý den. Hezký den ze Štrasburku. Pan Ondřej Knotek, poslanec za hnutí ANO ve frakci Obnova Evropy. Dobrý den. Dobrý den. Pan Marcel Kolaja, europoslanec za Pirátskou stranu, kvestor Evropského parlamentu ve frakci Zelení Evropská svobodná aliance. Dobrý den. Dobrý den. Pan Ivan David, europoslanec za SPD ve frakci Identita a demokracie. Dobrý den. Dobrý den. A v neposlední řadě pan Luděk Niedermayer, europoslanec za TOP 09 ve frakci Evropská lidová strana. Dobrý den. Dobré odpoledne. Já začnu, jestli dovolíte, dámy a pánové, tou aktuální, už možná ukončenou vládní roztržkou kvůli euru, kvůli ministerskému zmocněnci pro euro, který nakonec nebude. Ministr Martin Dvořák zmocněnce mít nebude, Petr Zahradník zůstane jeho poradcem. Od října NERV má vyhodnotit výhodnost vstupu do systému ERM2. Já začnu u vás, pane europoslanče Vondro. Jste spokojený, jak to dopadlo? Myslím, že ano, je to vlastně přesně, jak já jsem psal a vyjadřoval se, byla to solo akce, tak trochu provokace pana ministra, protože o zmocněnci se nedá mluvit, on neměl žádné zmocnění, že jo, ta jeho volba. A bylo asi správné, že se sešla koalice, vyříkala si to, a to rozhodnutí, já si myslím, že to v pořádku, protože máme tady rok času na to, aby NERV posoudil ty věci. To si myslím, je zcela na místě. Určitě legislativní rada státu. Vlastně my musíme znát odpověď, jestli to bude třeba vyžadovat změnu ústavy. Jo? Takže v pořádku, já jsem spokojený a není žádný důvod teď tohleto nějakým způsobem přinášet jako úplně umělé téma. Má to čas, jo. Vít Rakušan, mluví tak i ostatní politici STANu, říkají, že je to velký úspěch hnutí STAN, protože za dva dny otázku eura posunuli víc než ostatní za 20 let. Nemyslím, že neposunuli to úplně nikam. Každý rok vlastně dává vyhodnocení té připravenosti ministerstvo financí a centrální banka, to je materiál pro vládu, na tom se nic nemění, to zase jako ke konci roku tohoto bude chystat to samé. Přibyl k tomu Národní ekonomická rada vlády, s tím já žádný problém nemám, a to posouzení vlastně z hlediska práva, myslím si, že to je také v pořádku, a pan ministr Dvořák má nějakého poradce, no tak to my všichni máme nějaké, nebo každý ministr má několik poradců. Já tu žádný posun vlastně nevidím. Pouze to, že se vede diskuze, a tam mě to jako samozřejmě nevadí. Jo. Já jako nemám k tomu nějak jako ideologicky, že bych říkal euro nikdy, ale myslím si, že teď prostě jsou tady objektivní důvody, proč nemáme úplně pospíchat, neplníme kritéria. Za druhé musíme dohánět ty nejbohatší v Evropě, a v tomhle smyslu se teď zavazovat do toho kurzového závazku by bylo tak trochu si dát nohu do sádry, když musíme utíkat, protože pak už bychom to mohli rozpouštět jenom přes inflaci, a to je v Česku národu středatelů extrémně nepopulární, takže všechno má svůj čas a bude to asi téma před těmi příštími volbami, ale to je normální. Děkuji, pane Niedermayer, TOP 09 patří mezi zastánce eura ve vládě, stejně jako vy osobně. Nicméně vůči tomu postupu hnutí STAN se TOP 09 silně vymezila. Řekněte mi, muselo to tak dopadnout takovou hádkou, roztržkou? Určitě nechci opomínat tu osobní rovinu, jak se musí cítit pan Petr Zahradník. Muselo to takto skončit?
To já si především Petra Zahradníka vážím, ale je spoustu věcí, které mě mrzí. První věc mě mrzí, Brazil slavíme 20 let členství v EU a stále euro nemáme, na rozdíl od většiny těch nových členských zemí, a v té diskuzi jsme se o moc neposunuli, což mě mrzí. A mrzí mě, že tady tenhle krok stanu podle mě tu diskuzi neposunul, protože euro nezavede jedna politická strana, i když by byla poměrně velká, třeba větší než stan, ale musí dojít k nějaké širší politické dohodě. Vládě se podařilo vlastně v revizi programového prohlášení dohodnout, že bude studovat tu možnost vstupu do kurzu ERM2. Ukázalo se, že nakonec to, jak tento krok hodnotí ministři financí, nevyvolalo určitou schodu a rozproudila se o tom diskuze. A teďka do té diskuze, která měla směřovat k tomu, abychom se přece jenom nějak posunuli. A já tady souhlasím, ona je to evoluce. Euro se nedá zavést přes noc. Bohužel ta cesta k euru trvá 3 roky poté, co jí vlastně odstartujete, tak vlastně tuto diskuzi přehlušila politická šarvátka, která teda naštěstí byla velmi rychle zvládnuta. Já jsem rád, pokud se nepletu, tak Topka vyvolala to dohadovací řízení a jsem rád, že k němu došlo. Ale neposouváme se prostě a podle mě to není ve prospěch české ekonomiky. Myslím si, že zapojení nervů může vytvořit určitou přidanou hodnotu, ale nic to nemění na tom, že já po těch 20 letech to opravdu nemůžu jaksi nějak stále vstřebat, že jsme se neposunuli, protože ono to opravdu tu naši ekonomiku brzdí a vlastně ta diskuze o ERM2 vychází tak trochu z toho, že to téma je spolitizované natolik, že podle té dnešní strategie by vlastně pravděpodobně vláda, která by se rozhodla zahájit tu cestu k euru, musela rozhodnout o tom, že euro zavede ta příští vláda. Což podle mého názoru by se mohlo stát tématem velmi ostré až nebezpečné politické kontroverze, či myslím si, že bychom měli se opravdu pořádně podívat na to, jak máme dneska ten systém těch pravidel nastavený a udělat nějaké změny, které nás posunou dál, protože je to v zájmu naší ekonomiky. Pane poslanče, děkuji, pane Niedermayere. Pane Knotku, když jste sledovali v hnutí ANO tu roztržku ve vládní koalici, jak jste vy spokojený s tím výsledkem? Protože STAN nakonec dostal, omlouvám se za ten výraz, trochu přes prsty od ostatních koaličních partnerů. A ta věc se vrací na úplný začátek. Tak bylo to pro nás vůbec překvapení, že k takovému kroku došlo. Já jsem samozřejmě rád, že v tuhle chvíli nemáme zmocněnce pro euro. Už jenom z toho důvodu, že prostě vláda, byť my jsme v opozici, tak vláda prostě si to v tuto chvíli nepřeje, takže není asi na místě, aby tady byl zmocněnec pro euro. My jsme nad tím přemýšleli tak, že jsme si řekli, no, je vidět, že ta vládní jednota tak není úplně dobrá, jak se deklaruje navenek, a což by se možná dalo i čekat, okolnosti vzniku té vlády nenasvědčovaly tomu, že ta vláda bude vždycky úplně jednotná, ale mrzí mi, že to musím říct já z opozice, ale že tam chybí i vzájemný respekt, jo? Protože chápu, že třeba hnutí STAN teďka je více partizánské, ale že ani nekomunikuje s tím svými partnery o tak důležitých věcech, dělá takové naschvály, je to vlastně bezohlednost a skoro si myslím, že tím hnutí STAN teďka se snaží zakrýt minely ministra Rakušana nebo dlouhodobé problémy typu Dozimetr, takže v podstatě STAN si bere vládu jako rukojmí, neprospívá to koalici, neprospívá to reputaci České republiky. Je to tak trochu směšné. Nechtěla jsem skákat do řeči, ale jenom dodám, že dohodovací řízení byly i ve vládě ANO a ČSSD. Bylo to běžné, že roztržky ve vládě mezi koaličními partnery se dějí. Pane poslanče Kolajo, vy jste měli s hnutím STAN společnou kandidátku i společný program, ve kterém jste voličům slibovali vstup do toho systému směnných kurzů ERM2. Budou Piráti ještě podnikat nějaké kroky směrem k přijetí eura za této vlády? Říkáte to správně, ten vstup do toho systému ERM2, tak jsme skutečně měli ve volebním programu a já jsem přesvědčen o tom, že dokonce i na tom vládním půdorysu vlastně většina vlády souhlasím s tím, že bychom měli dělat kroky, které postupně budou směřovat k přijetí eura. Tady já jsem přesvědčen o tom, že je prostě promarněná příležitost řady předchozích vlád ty kroky už dělat, tak abychom dneska už měli nějakou skutečně jako velmi konstruktivní debatu. My jsme úplně na začátku a to, co provedla hnutí STAN, tak bych řekl, že skutečně tu debatu nikam neposunulo. Místo toho, aby se vlastně starostové snažili nějakým způsobem se opřít o tu většinu v té vládní koalici, která podle mě tam celkem jasně je, tak vlastně provedli takový nějaký marketingový tah před volbami
A výsledkem teda naštěstí je to, že bude poradce. Je to konec konců návrh, který v těchto obrysech už rámoval předseda poslaneckého klubu Pirátů Jakub Michálek, takže já jsem rád, že se k tomu konstruktivnímu řešení došlo, ale nemyslím si, že by byla potřeba kolem toho dělat taková obrovská roztržka v té koalici, když to dalo řešit nějak rozumně. Děkuju. Paní místopředsedkyně Charanzová, když jste sledovala tu debatu o zmocněnci ministerském nebo vládní, je na to čas v Česku? Já si myslím, že je hlavně hrozná škoda, že debata, která by se měla vést po věcné rovině, tak aby jsme i občanům vlastně vysvětlovali, o čem je proces vstupu do toho systému, jaké jsou výhody, nevýhody případně vstupu do eurozóny, tak se to vlastně v posledních týdnech a dnech stočilo na to, jestli máme mít zmocněnce nebo nemáme. Já bych si přála, aby byla věcná debata, kterou potřebujeme v České republice. My jsme se o tom tady bavili vašem pořadu vlastně naposledy a to v tuhle chvíli prostě bohužel se neděje. A možná bych si i v kontextu teda toho, co probíhá, přála, aby možná ta debata o euru teď do těch evropských voleb úplně šla stranou, protože ona nesouvisí s evropskými volbami. Možná ty emoce, které souvisí s tím, že strany už jdou do kampaně, vyšly taky stranou a pojďme se seriózně vrátit k debatě o euru po volbách do Evropského parlamentu. Děkuju a já navážu u vás, pane poslanče Davide. Váš předseda hnutí SPD Tomio Okamura včera řekl, volby do Evropského parlamentu budou referendem o přijímání eura. To z toho uděláte? A jakým způsobem? Protože Evropský parlament o euru nerozhoduje, o tom rozhodují národní vlády. No, o tom jistě rozhodují národní vlády, ale já se nemyslím, že by to bylo tak okrajové téma, aby ta diskuze o euru byla zcela utlumena, jak navrhuje paní poslankyně Charanzová. Já si myslím, že to je téma důležité a že to má jak ekonomickou, tak symbolickou rovinu. A samozřejmě pro nás má význam, že máme vlastní národní měnu. Já si myslím, že to ekonomové zdůvodňují. Takže zatím tedy výhody eura rozhodně nepřevládají nad nevýhodami pro nás. Takže chci se zeptat, ale k té vaší kampani, kterou povedete, když pan Okamura říká, že evropské volby budou referendum o přijímání eura, tak jakým způsobem s tím tématem budete pracovat? Já si myslím, že jakkoliv to bude jedno z důležitých témat, tak to asi nebude to nejdůležitější. Čili mimo jiné se bude jednat samozřejmě taky o euro jako o důležitou součást předvolební diskuze, to nepochybně. Děkuju, paní předsedkyně Konečná. Neposlední řadě jsem si vás nechala k euru. Budou volby do Evropského parlamentu také o euru? Budete se vy o to snažit? Tak těch zásadních témat je poměrně hodně, ale já bych si přála, aby to nebyly jenom volby do Evropského parlamentu. Já jsem moc ráda za to, co tady řekl Saša Vondra, že si dali tu roční pauzu. Pánové, vy máte rok na to připravit referendum o euru. Referendum, kdyby se občané České republiky mohli jasně vyjádřit o tom, co dál, protože vy jste vlastně řekli, že teď rok budete dělat analýzy, studie, že si budete povídat o tom, jestli ještě potřebujete tři poradce, nebo tomu budete říkat zmocněnec. Konec konců vaše vláda je vyhlášená tím, že má nejvíc poradců v době nebo za celou historii České republiky, takže on jako nějaký kšeft se určitě pro někoho ještě najde, ale teď vážně. Využijte ten rok k tomu, abyste připravili ústavní zákon o referendu o euro a abyste dali šanci 10,5 milionům lidem se k takto vážné věci vyjádřit. Já vás k tomu vyzývám a zároveň vás o to prosím, protože je evidentní, že spěchat nikam nemusíte. A za rok to referendum určitě zvládnete. Můžeme ho spojit například s parlamentními volbami nebo například, to asi nestihnete s volbami do Senátu či do krajů, ale tam chápu, že té době je málo. Každopádně nikdo neříká, že to má stát další miliony ze státního rozpočtu, ale buďte takový hrdinové a pojďte se zase na něco zeptat lidí. Nechám vás reagovat, pánové. Jestli dovolíte, prosím, jasná, stručná odpověď. Referendum o euro, ano, ne. V neposlední řadě nepomíním, že neexistuje zákon, který by to umožňoval. Nebude to téma evropský voleb, protože Evropský parlament do toho nemá co kecat. Bude to asi téma těch příštích parlamentních voleb, to znamená na podzim roku 2025. A já myslím, že všichni víme, že
jako většina obyvatel není pro přijetí eura teď. Zhruba jenom pětina, ano. Opozice je proti přijetí eura. A budeme teď zjišťovat, jestli to vyžaduje, a máme na to rok, změnu ústavy. Jo? A myslím si, že tato odpověď, jestli vyžaduje nebo nevyžaduje, protože pokud to vyžaduje změnu ústavy, tak bez opozice to prostě nedáme a musíme, jak tady zaznělo, skutečně usilovat o nějaký širší konsenzus. Jo? Tohle je, jako opravdu je vážná věc. Já obecně nejsem moc příznivec referent. To jako vždycky říkám, že jsem na straně zastupitelské demokracie, ale zároveň rozumím tomu, že tohle je tak vážná věc. To je měna, kdy lidé ji používají ráno, v poledne, večer. Jo? To není jenom nějaký symbol. Takže tohle je věc, kterou jaksi asi nejde udělat, řekněme, nějakým silovým řešením 51 versus 49 nebo 6-4, ale že to vyžaduje prostě nějaký větší konsenzus. Ale pojďme se nejdřív podívat, jak je to z hlediska ústavnosti, a to nám jako napoví, bych řekl, víc. Já si jenom dovolím zareagovat, pane kolego. To, jestli je to z hlediska ústavnosti tak, že budete muset měnit ústavu a tudíž se výjimečně budete muset bavit s opozicí, anebo není, to přece není o tom. To nevýjimečně, vy jste správně řekl, že euro a otázka eura je natolik zásadní, že byste se nebránil tomu, aby oni občané rozhodli. Já vás tady vyzývám k tomu, abyste jim dali šanci, protože nikam nespěcháme. Já jsem moc ráda, že jsem tady od všech slyšela, že vlastně nemáme kam spěchat, že to nemusí být za rok, za dva, za tři. Tak se nebojte zeptat těch lidí, a to, že teď jejich většina se jim to nelíbí, i to je názor. Já stejně říkám, teď ne, není ale to, připravujte to referendum, protože budeme než připravíte zákon o referendu, tak to trví. Zda to vyžaduje ústavní. Tak já vás děkuju. Prosím, abyste připravovali SPD referendum. SPD chce referendum, hnutí ano, komunisté ano. Chtějí referendum. A pane Kolejo, také pan předseda, pan Ivan Bartoš se vyslovil, že by byl příznivcem referenda u euru. Jak to máte vy? No já si myslím, že od téhle otázky jsme skutečně poměrně daleko, protože nejdříve je samozřejmě potřeba připravit tu veřejnou debatu a je potřeba skutečně analyzovat tu situaci a mít ty přípravné kroky, vysvětlit to té veřejnosti, mít ty debaty s tou veřejností. A to je něco, co se mělo dít, jak jsem říkal, už za předchozích vlád, a to se neděje. Piráti mají poměrně velmi bezprostřední zkušenost z prvky přímé demokracie, zapojování vlastně členské základny do rozhodnutí strany. A z těchto zkušeností, já když vycházím, tak mě skutečně z toho nemůže vyjít nic jiného, než to, že jakmile se dělá nějaké rozhodnutí, které není předpřipravené v tom smyslu, že by ta veřejnost mohla rozumět vůbec tomu problému, tak samozřejmě potom to referendum je jenom plýtvání energií a v případě teda referenda státního i obrovským množstvím peněz. Ale tam je potřeba skutečně ta příprava. Děkuji, pane Niedermayere, chcete dát poprosím už stručně. Já jenom s velkým ulehčení slyším, že už se nemluví o referendu o vystoupení z EU, nemluví se také o referendu o vystoupení z NATO, což by pravděpodobně teda přišlo jednoho dne později. Referendum trochu o vystoupení z EU chce SPD, o tom se mluví v Česku poměrně jako ale chtěl bych ještě říct, že taky často se říká, že dobrý nápad je udělat referendum o tom, jestli lidi chtějí platit daně. Ale já bych tady souhlasil s tím, co tady zaznělo, že pokud si euro přejeme, a já si myslím, že já si ho moc přeji a myslím si, že naší ekonomice by to pomohlo, tak musíme budovat široký politický konsenzus. A jenom si úplně nejsem jistý, jestli opravdu platí, že pro toto rozhodnutí to musí být třeba 60 na 40 nebo 70 na 30, protože obrácenou stranou toho rozhodnutí o euru je rozhodnutí o neeuru. A my bohužel neustále rozhodujeme o neeuru. A není to pro naši ekonomiku dobré, čili nejsem si úplně jistý, jestli je legitimní říct, že by to mělo být to rozhodnutí nějakou větší většinou, jakkoliv je jasné, že je potřeba vytvořit dostatečnou politickou většinu, aby se ten proces přijímání eura spustil. Děkuju, jenom se už doptám, Dito Charanzová, vaše bývalá kolegyně z hnutí ANO, paní Jourová, eurokomisařka, říká, o euru už lidé v referendu rozhodli před 20 lety, rozhodli nebo nerozhodli? Vzhledem k tomu, že doba se mění, eurozóna se mění, unie se mění. Jako Česká republika, a tam to bylo opravdu opodstatněné, jsme měli referendum o vstupu do Evropské unie. My jsme se rozhodli do toho klubu vstoupit a součástí toho bylo, že i budeme usilovat o to, že vstoupíme, že se staneme součástí té jednotné měny.
Já si myslím, že i v kontextu toho, jak teď vlastně to vypadá na té mezinárodní scéně, že tady máme válku na Ukrajině, že nevíme dnes a denně, co se bude dál dít na těch našich hranicích, takže je v bytostném zájmu České republiky i z bezpečnostního politického hlediska být součástí toho tvrdého jádra, být součástí Evropské unie. A já mám dojem, že ta debata se opravdu teď stáčí spíš ke kritice všeho toho, co se v Bruselu děje. A myslím si, že je to špatně. Já jsem ráda, že pan prezident otevřel tuto debatu a myslím si, že je potřeba, aby ta debata probíhala a aby jsme hledali k tomu větší schodu, protože ano, je jasné, že teď veřejné mínění tomu nakloněné není, protože je tady celá řada mýtů, lží, které okolo eura stále ve veřejném prostoru jsou a které i někteří politici opakují. A je potřeba k tomu přistoupit opravdu tak, že bude věcná debata s širší veřejností. Děkuji. Pane Davide, není to pravda, že debata o euru je opravdu zatížena mýty, nějakými předsudky a lidé nemají dostatek informací? No, všechny debaty jsou zatíženy mýty a zejména média, nemusíte se proti tomu ohražovat, ale média prostě v naší zemi převážně sledují jednu linii, takže se většinou nedostane na to, aby i lidé s odlišným názorem měli příležitost se vyjádřit. Omlouvám se, já se přece jenom ohradím, protože média, no tady zrovna naše médium opravdu dává prostor jak zastáncům, tak příznivcům euru a to debatu vedeme poměrně konstruktivně. Proto jsem řekl, že se proti tomu nemusíte ohrazovat, protože vás se to netýká, vy dáváte příležitost i jiným názorům, ale není to bohužel pravidlem. Pokud se jedná o obecné referendum, které my požadujeme, tak je to proto, že věříme, že občané by měli mít možnost se vyjádřit poté, kdy proběhne otevřená diskuse, která umožní, aby zazněly všechny hlasy, že nebudou umlčovány, cenzurovány. A musím se znovu ohradit proti tomu vysmívání, že lidé jsou zřejmě tupí a předpokladu, že kdyby se hlasovalo o tom, jestli mají platit daně, že by to odmítli. Lidé jsou inteligentní a vědí, že mají platit daně. Už jsem to tady říkal minule, takže toto je naprostý nesmysl. Jde jenom o to, jak se s těmi daněmi potom zachází. To je ten problém. A tady samozřejmě lidé mají dost důvodů mít pochybnosti. A ještě bych tomu chtěl dodat, že pokud bylo navrhováno obecné referendum, tak i když některé politické strany jako ANO nebo KSČM ho nevylučovali, tak stanovili takové podmínky, ne, které... Já se tedy ohrazuji, které, pane kolego. To se můžete ohrazovat. SPD ještě ani neexistovala, když KSČM navrhovala zákon o obecném referendu ano, v poslanecké a ty podmínky, sněmovně. Váš předseda byl tehdy v ODS. Nechte mě domluvit. Váš předseda byl tehdy v ODS. Náš předseda nebyl v ODS. Nebo jí volil. Dobře, Topku a ODS volil. No dobře. Chápu, že tehdy referendum nechtěl. Můžete mě nechat dokončit. Jaký pak ne? Jako co to je? Ne, vy tady to řídíte. Pani Konečná, já vám dám prostor pro reakci. Vy jste dali takové podmínky, tak velké množství lidí by muselo s tím souhlasit, že by to bylo prakticky nemožné. Jo, 500 000 lidí je příliš mnoho, to, co jste navrhovali. Je to tak, můžu vám to dožít. My jsme tak to navrhovali. Děkuji, pane Ano, Knotku, ale za jakých podmínek a... Hnutí ANO slibuje voličům, že prosadí zákon o referendu. Chcete čtyři otázky v nejbližší době, aby lidé o nich mohli rozhodnout. A to, co říká pan David, uděláte ty podmínky, pokud budete mít vládní odpovědnost a nebo vládní většinu v poslanecké sněmovně, tak aby to prošlo? To je otázka přesně na třeba Radka Vondráčka, což je přesně specialista, který se se svým týmem na to zabývá. Určitě nebudeme dělat podmínky tak, aby vůle lidů nebyla vyslyšena. Já jsem zastánce těch referend, navážu trošku na tu debatu tady. 20 let je relativně dlouhá doba. Takže ano, před 20 lety jsme se k něčemu zavázali, vstoupili jsme do Unie,
jsme součástí Unie a kdyby jsme asi do 5 let přijali euro nebo do nějaké kratší doby, tak by to odpovídalo tomu stavu, co bylo před 20 lety. Ale jak jste řekla, jak říká hodně lidí, 20 let je dlouhá doba, svět se změnil, Unie se změnila, eurozóna se změnila. Jsou různé směry, jako například ztráta jednomyslnosti toho práva veta a tak dále. To znamená, má smysl se před občany postavit a říct ano, tady jsou tyto trendy, jedna z nich je dokonce možnost přijmout to euro. Chcete to, nechcete to, je to na místě. A poslední věc, tady je takový, rozšířil se takový nešvar vysloveně, jo. Vypůjčím se to z toho filmu, z Pelíšku. Tvrdé jádro Evropské unie nás zachrání. To možná byla viděna před těma 20 lety, ale dneska sice západ Evropy je ještě hospodářsky silný, ale společensky slábne. Civilizačně slábne. Já si myslím, že jádro Evropy může být za 50 let právě lokalita kolem České republiky, Polska, Maďarska, V4. To znamená dneska se nahrnout do toho centra, do toho Bruselu a odevzdat tam pravomoce a doufat, že se o nás postarají. To je chyba, to je špatně a tohle to nesmíme dopustit. Ondřej Knutek reaguje na vás, paní Charanzová. Dávám prostor, potom přejdu k druhému. Já jako nechápu, Ondřej, ty jsi 4 roky tady europoslanec, takže víš, že ovšem se tady rozhoduje, i ty proto hlasuješ, ovšem o čem tady rozhoduje ten zlý Brusel, který ty říkáš. Takže není pravda, že jsme sem všechno předali, sedíme v Praze a sledujeme to z obrazovek. Jezdí sem ministři, můžeme se chlubit ty věci, které se povedly pro české občany. Zrovna tento týden se opět snížila cena volání pro české občany napříč Evropou, že nebudou k tomu další příplatky. Saša Vondra určitě zmíní Euro 7. To znamená, když chcete, tak to tady můžete ovlivnit. A myslím si, že je jako naivní v tuto dobu si myslet, že centrum gravity v Evropské unii bude Česká republika a Maďarsko. Děkuji mnohokrát. Za 50 let ano. Děkuji mnohokrát. Já přijdu s dovolením k druhému tématu, protože Evropská komise včera představila své klimatické cíle a doporučila snížit emise skleníkových plynů o 90% do roku 2040. Pane Vondro, je to reálné? Podle mého soudu to reálné není. Myslím si, že dokonce se tohle to určitě nemůže rozhodovat před volbami. To, co zveřejnila komise, je taková úlitba, když nástupce France Timmermanse nastupoval do křesla komisaře Wopke Hoekstra z Holandska, tak tady z něj vyždímali tenhle ten slib. Byly to zejména frakce teda zelených. Já jsem u toho byl jako koordinátor naší frakce. Navíc vlastně dneska teda konečně rezignuje šéf kabinetu Hoekstry, který se jmenuje Diderik Samson, což je jenom, abyste věděli, jako asi 10 let řídil Greenpeace v Holandsku. Takže to je člověk, který ještě osobně dohlížel na to, aby tady tento dokument byl předložený. Já si myslím, jsou tam 3 problémy. První problém, a tady jako dokonce i ta komise musela zavlet k ústupu, protože ta původní verze, která byla líkovaná asi před týdnem, tak jako obsahovalo velmi drastické návrhy, pokud se týká zemědělství, ještě teda i pod rouškou takovou, jako, že bude muset změnit životní styl, jo? Čili jinými slovy, to zná zdražit maso, mléčné výrobky a další bílkoviny, jo, v potravě. A teď tváří v tvář těm bouřím a nepokojům, i tady jsme měli včera traktory před Evropským parlamentem, tak oni to tak trošku jako vyretušovali, jo, i když třeba ta studie, kterou si komise objednala, tak všechny tyhle pasáže dál obsahuje, jo. Tak to je jeden problém, kdy jako opravdu jako to vynucování si změny životního stylu, o kterém se tam přímo píše, jako to prostě je proti svobodě lidské. Má to být motivační a ne takhle. A druhá věc, to z toho vyplývá 90% do roku 2040, tak my máme 2030, jo, máme ten závazek minus 55, 2050 je neutralita. A teď jako ani nikdo neříká, že 90% v roce 2040 je lineární postup. To prostě není, to by bylo něco, co jako 80 nebo minimálně, že to začíná osmičkou. A pak si jako skutečně myslím, že tohle není možné jako tady začít schvalovat před volbami, ale budeme se muset na to znovu podívat po volbách s přihlednutím k tomu, jak ty volby dopadnou,
protože já věřím, že to složení Evropského parlamentu bude jiné, bude více realistické, méně zelenosocialistické a i komise evropská bude jiná než tato Timmermansova, protože lidi už jako opravdu cítí. No ale hlavní, jasně, ale hlavní kouč těchto věcí tam byl 4 roky Franz Timmermans, to všichni víme. Tak rovnou přejdu k vám, pane Kolou, děkuju, pane Vondro. Je to reálné, minus 90% do roku 2040? Mě tady zaujalo to, co řekl pan poslanec Vondra, když mluvil o tom, že ten příští parlament bude více realistický. Tak jestli chceme být realističtí, tak samozřejmě musíme vycházet z nějakých vědeckých dat. Já tady mám třeba článek z médií, který říká, že to, co mělo přijít až v roce 2050, je už tu. Realita předčila klimatické předpovědi. Toto je, prosím, studie vědců z Akademie věd České republiky, která jasně říká, že ta globální klimatická změna postupuje rychleji, než se očekávalo. A to proto, že prostě neděláme dostatek pro to, abychom tu klimatickou změnu zvrátili. To se potom projevuje například suchy, například povodněmi, které těm farmářům, kteří protestují, teda spláchnou úrodu. A já bych to tady přirovnal asi tak k tomu, že když my víme, že potřebujeme se dostat v roce 2050 na klimatickou neutralitu, aby jsme tu planetu úplně neuvařili, tak je to jakási zatáčka, kterou musíme vybrat. A to, co říkají Piráti, je, no, možná bychom už teda mohli začít zatáčet, aby jsme to na konci vybrali. Zatímco konzervativci říkají, no, my pojedeme rovně až do poslední chvíle a pak samozřejmě jako v jeden den otočíme naprosto o 90 stupňů a pojeme dál. A je to reálné, protože to není reálné. Je to politicky citlivá věc a přichází v době, kdy se celou Evropou šíří hněv farmářů, přichází i do Česka, budeme o tom mluvit. Mě zajímá, jestli je to reálný cíl. Není to legislativní rámec, po volbách do Evropského parlamentu v červnu může být všechno jinak, ale je to vůbec reálné? Tak jestli o těch protestech farmářů budeme ještě mluvit, tak já na to navážu za chvíli, ale tady je důležité zmínit, že farmáři protestují kvůli celé řadě věcí, které se týkají třeba zemědělské politiky, proti které tady v Evropském parlamentu Piráti hlasovali, protože podle nás konzervativci skutečně špatně tu zemědělskou politiku nastavili. A když se bavíme teda o Evropské komisi, je to Evropská komise, která je vedená lidovci, z větší části vlastně vaší kandidátky spolu je tvořená stranami, které jsou součástí Evropské strany lidové, takže mě třeba zajímalo, co tady k tomu tématu bude říkat tady Luděk Niedermayer. My si nemáme ani jednoho, jo, a Franz Timmermans je zelený socialista, prosím. Tak děkuji, já dám všem prostor i panu Niedermayerovi. Pane poslanče Davide, je ten cíl, který včera představila Evropská komise, reálný? No, jestliže tady pan Kolaja mluví o vědě a to, co tady uvedl, je sice pravda, ale je to takový nepatrný výsek a je potřeba si uvědomit, že ty skleníkové plyny jsou plyny, pane kolego, plyny, takže se šíří po celé země kouly. Takže v době, kdy my tady likvidujeme průmysl a zemědělství, tak ve Spojených státech stouplo množství skleníkových plynů o 6%, v Číně o 24%, v Brazílii o 47% a celosvětově o 17%. Takže my to tady budeme zachraňovat s tím, že máme 8% podíl a snížíme to na nulu, čili minus 8%, teoreticky, protože se to nepodaří. A zlikvidujeme si průmysl a zemědělství. A vy chcete argumentovat tímhletím způsobem? No to je směšné. Pane Kolo, pojďte reagovat. Já na to musím reagovat. Vy víceméně říkáte, jestliže... Ne, neinterpretujte, co já říkám. Mluvte za sebe. Jo? Nechte mě domluvit. Víceméně říkáte, jestliže můj soused pálí pneumatiky, tak já je pálit můžu. Taky. Ale co říkají Piráti, je pojďme nastavit ty pravidla. To je nesmyslná demagogie. Neskákejte mi do řeči. To, co říkají Piráti, je pojďme nastavit ta pravidla nejenom v Evropě tak, ale pojďme... A podaří se vám to? Nepodaří. Takže jenom likvidujete evropský průmysl zemědělství. Tak nechte prosím reagovat, pane Koleu. Děkuju, pane poslanče. My říkáme, pojďme nastavit nejenom v Evropě ta pravidla, ale pojďme samozřejmě využít všechny prostředky, které máme, k tomu, abychom i naše obchodní partnery a další geopolitické síly na světě donutili k tomu, aby snižovali své emise. Jak je chcete donutit? A konec konců, jak Spojené státy, tak zmíněná Čína, tak mají... Jak je chcete donutit? Já vám to hnedka řeknu. Mají nastavené své cíle pro klimatickou neutralitu, které nejsou nějak zásadně vzdáleny od těch evropských. No, a výsledky? A máme například
politiku toho takzvaného přeshraničního uhlíkového cla, které, já nevím, proč se pan Vondra směje, takové cíle, že plyn je šestkrát levnější a průmysl utíká z Evropy do Ameriky. Dobře, oni mají nějaké cíle, ale mají úplně daleko levnější energie. No ale jasně, ale to má úplně jiný důvod. To, co my máme k dispozici, tak je třeba to takzvané přeshraniční uhlíkové vyrovnání. To znamená, jestliže někdo vyrábí někde výrobky tak, že to dotuje tím, že likviduje životní prostředí, no tak to samozřejmě nemůžeme nechat udělat tak, aby ty výrobky byly tady v Evropě levnější. Prostě musí tam docházet k dorovnání tomu, aby na tom evropském trhu ta síla byla stejná, vyrovnaná, aby nedokázali právě likvidovat životní prostředí a tím snižovat cenu svých vlastních výrobků a tím neférově konkurovali těm evropským. Děkuji, pojďme tu debatu posunout, jestli dovolíte. Já vám dám ale všem prostor. Paní Konečná, zaznělo tady slovo nebo sousloví pálení pneumatik, ty se pálily i v Bruselu. Vy jste vyzvala, aby lidé měli pochopení pro farmáře a podporovali v jejich protestech i v Česku. Mm-hmm. Proč? Protože ti farmáři se tady 2 roky a má pan kolega jednou jedinou pravdu, kterou řekl za poslední 5 minut svého antré. Já myslím, že vám tady všichni dokážeme, že spousta těch věcí, které říkáte, prostě takhle nefungují a neplatí a konec konců to dokazuje celá Evropa a její hospodářské výsledky. Ale ti zemědělci mají různé důvody v různých zemích, proč se bouří. Ale to podstatné je, že za vším hledejme obrovskou míru legislativy, kterou my jim tady nařizujeme. Obrovské ceny energií, které díky emisním povolenkám, pane kolego, emisním povolenkám, které vy jste jako zelení podporovali. Podporovali jste dokonce to, aby byly volně obchodované na trhu a tudíž jejich cena je vyšší a vyšší. My máme rádi trh, ne komunismus, no, tak podporujeme tržní řešení. To je sice super, ale pak mají v té Americe ty 6x levnější ceny energií. To je kvůli emisním povolenkám, víte, kolik, jaký procent, takže procento podílu v energii jsou emisní povolenky? Takže jste říkal panu kolegovi, ať vás nechá domluvit. Tady někdo skákat to může do řeči, někdo nemůže. Ne, pan. Vy umravňujete oba dva mě. Prosím. Každopádně, ale zároveň je to samozřejmě o tom, že se s nima komise 2 roky nebavila a oni tady například upozorňují na neadekvátní dovozy, které nám tady přichází například z Ukrajiny a podobně. To znamená 2 roky ta komise nekomunikovala se zemědělci a jestli já jsem včera něco čekala na půdě tohohle parlamentu, tak to nebylo sdělení na papíře dalších šílených cílů, které tu ekonomiku Evropské unie budou podle mého názoru pouze dál dusit. Ale bylo to, že si tady někdo stoupne a řekne, jakým způsobem chce pomoct evropským zemědělcům, jakým způsobem chce pomoct evropskému průmyslu, protože ten se nám stěhuje za ty hranice. Za ty hranice, kde bude klidně vypouštět cokoliv v tom Turecku či kdekoliv jinde, protože tam prostě není limitovaný. Takže my jsme dokázali akorát to, že jsme si svůj vlastní průmysl vyhodili. Naši lidi budou nezaměstnaní a nás to bude stát strašně moc. A čekala jsem, že tady prostě se postaví v ideálním případě předsedkyně komise a řekne, tak co bude dál. Ne, že připraví plán, o kterém navíc budeme hlasovat nebo budou hlasovat až kolegové zvolení v příštím období, kdy já tedy nevím, jak to bude mít koalice spolu, protože to je třeba věc, o které se hlasovat bude. U zelených je alespoň, nebo u Pirátů je alespoň ta jistota, že vy ano, chcete federalizaci, chcete víc plnění emisních cílů, chcete prostě, aby nám tady se zadusil. Paní Konečná, promiňte, to nechte na Pirátech. Děláte všechno pro to. Děkuju. Pane Niedermayer, ten cíl ambiciózní bude opravdu schvalovat až nový evropský parlament, to, co tady včera představila Evropská komise. Kritici říkají, že tyto zelené ambiciózní cíle zničí evropský průmysl a evropské zemědělství. Já bych to opravdu, já jsem moc rád, že jste to řekla, protože opravdu toto je diskuze, která bude pokračovat v dalším volebním období. Myslím si, že nyní to klíčové je, abychom udělali všechno pro to, abychom splnili ty cíle do roku 2030. A vlastně, co je na té komunikaci, mimochodem komise to nepředložila kvůli tomu, aby někoho naštvala nebo aby pomohla těm, kteří teďka z toho dělají velké téma, ale protože my jsme jí to uložili. My jsme do Climate Law napsali tuším něco ve smyslu, že 6 měsíců poté, co dojde k hodnocení plnění cílů toho globálního boje s klimatem, který podle mého názoru spíš pokračuje nad očekávání než pod očekávání, ta komise musí předložit nějaký dokument. A ona to udělala. A vlastně nejzajímavější na tom dokumentu je nějaký výhled, k jakému snížení emisí se dostaneme do roku 2040, kdybychom nepřijímali
další, řekněme, razantní opatření. Je také třeba připomenout, že to snížení o 90% je proti úrovni emisí z roku 1990, či to není, že se nám za pár let podaří vyeliminovat všechny emise, protože to je samozřejmě nemožné. A zajímavé na tom je, že ty první indikace, o kterých podle mě bude velká řeč, vlastně naznačují, že se dostaneme daleko nad 80% redukci. Či vlastně k tomu, abychom se přiblížili k velmi výraznému snížení do roku 2040, nám bude stačit v úvozovkách, abychom splnili ty cíle do roku 2030 a pokračovali v těch politikách, na kterých jsme se dohodli. Což je mimochodem jako pro mě velmi povzbudivá věc. Bude o tom velká diskuze, bude o tom rozhodovat příští parlament. A mimo jiné to také naznačuje, že to, co dělají ostatní země, mimochodem země, které tuším produkují něco mezi 90 a 90% emisí skleníkových plynů, se zavazují k podobným cílům, jako máme my. Přijímají podobné politiky a to znamená, že i oni budou schopni snižovat ty emise. Čili já myslím, že ta diskuze jenom začíná. Určitě je třeba, což možná někdy komise podcenila, se dívat na všechny ty věci, které schvalujeme. Protože na jednu stranu, a to je velký tlak občanů, chceme, aby byla čistší voda, aby bylo méně chemie v půdě, abychom chránili zvířata, hmyz, opylovače a tak dále. A na druhou stranu snižujeme emise skleníkových plynů a možná, že ten kumulovaný efekt je někdy větší, než se očekává. Na všechno tohle se musíme podívat, ale myslím si, že ta první diskuze bude opravdu o tom, jestli platí, že jsme na té správné cestě k velmi výraznému snižování emisí, který snad zastaví to hrozivé zhoršování klimatické situace. Děkuju, pane poslanče Knotku. Jsou ty cíle, které včera představila komise, reálné podle vás nebo ne? Bohužel nejsou. Naštěstí to představili jako takové doporučení. My jsme ještě nedávno s kolegy z ANO psali docela rázný dopis do komisařům do kabinetu, aby do konce volebního období už opravdu nic razantního nového nenavrhovali. Proč to ty cíle nejsou reálné? Protože ty výchozí podmínky a jich mnoho také nejsou reálné. Ta první klíčová výchozí podmínka, že se začne stavět na splněném cílu do roku 2030. A abychom splnili ten cíl 2030, snížit emise o 55%, to znamená, že bychom za následujících 6-7 let museli snižovat emise čtyřikrát rychleji, než jsme to v průměru dělali doposud. Což samozřejmě má nějaký finanční náklad, ale zároveň museli bychom to udělat tak, aby tady byla sociální a ekonomická soudržnost. A vidíme to na těch farmářích. A ty farmáři měli tu odvahu, že šli do těch ulic. Ale já tady můžu mluvit za oceláře, skláře, chemiky a tak dále, kteří to cítí velice podobně. Takže pokud nesplníme cíl 2030, a já se obávám, že to prostě není reálné, ten svět se změnil, byla tady válka, byla tady pandemie, tak prostě nebudeme moc nadále budovat ten cíl 2040. Takže je to bohužel v podstatě utopie a jsem rád, že přijde nová Evropská komise, nový Evropský parlament, který to bude dělat, řekněme, mnohem jednodušeji. My vlastně ten cíl 2040 nepotřebujeme. My potřebujeme 2050 a ještě mi dovolte jenom, abych v tom bloku zůstal. Mně se líbilo, pan Koleja tady hovořil vědecky 2050. Vy jste vlastně řekl, že v roce 2050, když nesplníme v Evropě klimatickou neutralitu, tak svět už nezvládne, schoří a nezvládne klimatickou změnu. Ale já vám něco prozradím, pane kolego, a možná i některým jiným. Ten cíl 2050 byl stanoven čistě politicky. Myslíte si, že to zrovna vyšlo čistě na 2050? Proč ne třeba 2052? To je čistě nějaká politická linka. Takže když už máte vědu, vyjděte prosím z vědeckých cílů. Děkuju, nechám reagovat, než půjdu k vám, paní Charanzová, ještě pana Koleju. Pan Knotek se obracel přímo na vás. Ne, samozřejmě, že ty cíle vychází z vědeckých závěrů. Ty vědecké závěry, které jsou potom vepsány do té takzvané pařížské dohody, jasně říkají, že pokud se bude oteplovat planeta rychlostí větší, že to bude o víc než 2 stupně Celsia. Takže máme skutečně jako zásadní globální problém s klimatem. To je naprosto jasné a to je vědecké. A to není 2050. 2050 není vědeckých. A my současně víme, že je to souvisí se skleníkovými plyny, že to souvisí s CO2 a tím pádem tyto vědecké závěry byly přepsány do plánů, které jsou de facto matematickým vzorcem, které říkají, jak rychle máme snižovat produkci těch skleníkových plynů, včetně CO2, tak, aby
abychom neporušili tu pařížskou dohodu, ke které jsme se nejenom zavázeli my, ale řada zemí po celém světě. A mně přijde velmi zajímavé to, co tady říká pan Knotek. Že vlastně on už teďka v tuhle chvíli říká, no ten cíl, co jsme si dali v roce 2030, jako tak to už my prostě jako nezvládneme. Jo, když se bavíme o snižovat než do teďka, to není snadné. A já si myslím, že ta otázka se dá velmi jednoduše otočit. Vy tady kritizujete cíl na rok 2040. A ta otázka zní, jestliže nedáme cíl na rok 2030 a to doporučení Evropské komise na rok 2040. Vy máte nějaký plán, abychom potom stihli ten cíl na rok 2050? Přesně tak, rozvázat ruce státům. Máte. Přesně tak, my tady můžeme úplně bezpečně, jako třeba Austrálie, to je demokratický stát mimo Evropu, je to demokratická země a oni říkají, my chceme být taky 2050 klimaticky neutrální, ale nebudeme si zvazovat ruce, hledáme to i v technologickém vývoji a když to bude nutné, tak budeme klidně do roku 2048 energeticky zpracovat uhlí a pak ho nahradíme třeba tím jádrem, mezi tím budeme stavit obnovitelný zdroje. Ty průběžné cíle jsou jenom zbytečná byrokracie, která takže si myslíte, že za dva roky se to úplně v pohodě jako zvládne. Děkuju, pánové. To je technologický nesmysl. Děkuju, pánové. Paní Ferencová, pojďme to možná, nechci jít rozseknout. Pane Knotku, děkuju. Děkuju, pánové. Jsou ale levnější. Pane Knotku, nejde prostě. Paní Charanzová, pojďme to ukončit tu debatu. To, co včera představila komise, už jsem to řekla, není legislativně závazné, bude rozhodovat nový parlament, který se může proměnit. Je možné, že ty, pokud se promění, tak jak předpovídají některé průzkumy, že bude méně zelený, více konzervativnější, že budou ty cíle vypadat úplně jinak? Já si myslím, že ten hlavní cíl, který tady se schválil a mimochodem ho schválila jak minulá vláda, tak i současná, je klimaticky neutrální Evropa do roku 2050. A je teda zcela logické, že se k tomu přizpůsobují a ukazuje se nějaká cesta. Nemyslím si, že by tuhle transformaci ekonomiky průmyslovou zvládla Česká republika bez pomoci evropských peněz. Proto my musíme jako bojovat o to, aby Česká republika dostávala z těch peněz, které jsou k dispozici do téhle oblasti, přesně to, co potřebuje a aby se ty peníze doma dobře v téhle oblasti využívaly. To, co je ale stejně důležité říct, že si myslím, a je to tady cítit, ta atmosféra se změnila. Změnila se v kontextu války, změnila se v kontextu toho, jak prostě vylítly ceny energií, to, že Německo prostě přišlo o ruský plyn a samozřejmě nemůže zavírat uhelné elektrárny, tak jako si myslelo předtím, než byla válka na Ukrajině. A zároveň tady opravdu jsme v nějaké konkurenci s těmi ostatními hráči, jako jsou Spojené státy a Čína. Proto já velmi kvituji a doufám, že tohle bude hlavní cíl příští komise, konkurenceschopnost Evropy. Děkuju mnohokrát. A jestli můžu říct, ale aby ten Green Deal byl přizpůsoben k tomu, že budeme mít konkurenceschopnost ekonomiky Evropské unie. Děkuju mnohokrát. Já s dovolením zůstanu u ruské války na Ukrajině. Evropská unie pošla 50 miliard eur na Ukrajinu. S pomocí nakonec souhlasily všechny státy, celá 27, včetně Maďarska, které si kladlo podmínky a hrozilo, že dohodu bude blokovat. A já zůstanu ještě u vás, paní Charanzová. Co dostal Viktor Orbán za to, že odstoupil a podpořil peníze pro Ukrajinu? Tak to se asi dozvíme. To, co jde tady v kuloárech, je, že by to měla být otázka na Sašu Vondru, že Viktor Orbán po evropských volbách zasedne do stejné lavice s ODS. Takže tohle je zřejmě jedna z věcí, kterou si Viktor Orbán vyjednal. A pane Vondrovi, už jste to řekl minulý týden, hned po tom summitu, že Viktora Orbána přesvědčila Giorgia Meloniová, italská premiérka, že to byla její diplomatická zásluha a její politické schopnosti. Tak to jednoduché to bylo? Ano, na vzpupné Maďary vždycky platí žena a tohle je příležitost, která Věra Jourová nevyužila. Kdysi to byla Sisi císařovna na pověstného Andrášiho a nyní to byla Meloniová na Orbána, ale takhle teď vážně. Je dobře, že se došlo k té shodě, protože Ukrajina tu pomoc nutně potřebuje a je to v našem životním zájmu zastavit Rusko. A pokud je o Orbána, já samozřejmě, teď jdeme stranou ty debaty o míře konzervatismu v této věci, je Viktor Orbán dělá úplně špatně a neexistuje
aby on šel do naší frakce a bavíme se samozřejmě o tom. A pokud bude pokračovat tato jeho politika, kdy na jednu stranu je nesolidární v těch zahraničně bezpečnostních věcech s Evropou i se Západem, kdy potrhává nohu Ukrajině a kdy vlastně tím pádem jako přihrává Putinovi. To je nepřijatelné, je to v rozporu s našimi životními zájmy. Bohužel v tom dál pokračuje, vidíme prostě ratifikace NATO a podobně. Takže dokud bude Viktor Orbán praktikovat tuto politiku, jako vlastně vydírat Západ v oblasti, kde to skutečně je i v českém životním zájmu. Jo? Zastavit ruskou invazi je v našem životním zájmu, tak je něco takového nepředstavitelné, aby k nám přišel. Takže teď já to absolutně vylučuji, protože nevidím vůbec žádnou změnu a myslím si, že on se zaboxoval do kouta, jo? Prostě sám sebe, prostě podle mě to byla chybná strategie, kterou on zvolil. Můžeme si myslet cokoliv o těch předchozích sporech, tam já jsem se k tomu mnohokrát vyjadřoval, ale zvolil si špatný hřiště na to vydírání, na ten boj. Ukrajinu. A ocitl se v naprosté izolaci. Je samozřejmě důležité s ním nějakým způsobem komunikovat, protože znovu říkám, ta pomoc, tu jsme potřebovali schválit, stejně tak, jako budeme potřebovat schválit i tu zbrojní pomoc pro Ukrajinu. Jo? A přesto nejede vlak a prostě v tomhle musí prostě on změnit svůj postoj, jinak já tu spolupráci absolutně vylučuji. Děkuju. Pane poslanče Davide, s jakými pocity nebo s čím jste si přečetl tu zprávu, že po volbách do Evropského parlamentu by slovy Viktora Orbána chtěl Fidesz, jeho strana, skončit v ECR ve straně evropských konzervativců a reformistů? No já o tom samozřejmě vím a my jsme o tom ve vedení naší frakce jednali. Já samozřejmě od počátku mám pochybnosti o tom, že vzhledem k současnému složení ECR, že by ho ECR chtělo. A pokud by na tom trval, tak by pravděpodobně jeho poslanci skončili jako nezařazení. No a samozřejmě může zvážit jiné možnosti, to je na něm. Čili já to vidím takovýmhle způsobem. No a pokud se jedná o jeho hodnocení, no tak je potřeba si uvědomit, že on byl opakovaně zvolen. On ve volbách dokonce posílil. To znamená, že většina Maďarů si přeje vedení Viktora Orbána. Viktor Orbán se snaží udělat maximum pro Maďarsko a Maďaři to tak vnímají, takže to je potřeba brát v úvahu. Ve vaší frakci Identita a demokracie byste ho viděl rád? My jsme o tom nejednali, protože se o to neuchází. A samozřejmě bychom to zvažovali za předpokladu, že by se o to ucházel. Protože je to nepochybně vedoucí představitel země, který se chová vlastenecky a hájí zájmy obyvatel vlastní země, což pokládáme za velmi důležité. Naproti tomu, dnes, když tady maďarský prezident hovořil o tom, jak je nutné zrušit právo veta, to znamená, abychom nemluvili do svých věcí, tak se mu dostalo frenetického potlesku od zejména té střední části toho auditoria tady, nebo toho sálu. No, to znamená od lidovců až po socialisty. Takže jestliže tedy mají jednotlivé státy zaniknout, tak já si nemyslím, že to je něco, o co bychom měli usilovat, právě naopak. Já jsem přesvědčen, že my máme mít stále možnost se chovat takovým způsobem, abychom hleděli na zájmy vlastních obyvatel. A protože tady, když se hovoří o evropských penězích, tak v České republice zaniká ocelářství
ale ty peníze se nalejou do Španělska a do Itálie. To jsou ty chudé země, které to potřebují, zatímco my se bez toho obejdeme. Takže takovýmhle způsobem se v současné době chová Evropská unie. Jenom do toho vstoupit, že já teda v Evropské unii se pohybuji přes 20 let a nezažila jsem tady jedinou jednání, které by se vedlo o tom, že by zanikly jednotlivé státy. Jo. Takže abyste tady neříkal lži, které... Já si myslím, že byste si mohla za těch 20 let všimnout, že se na tom vytrvale pracuje. Nikdo na... Neumím si představit, že by Francie se snažila o to, aby přišla o Francii a Německo o Německo. Mají čím dál menší vliv na to, co se u nich děje, čím dál větší podíl je toho, co přichází z Evropské unie a oni jsou tak, jenom děkuju, povinni pane to schvalovat. Děkuju, pane Kolejo. A od Donalda Tuska slyšíme, že je tady jakási únava Orbánem. Pan premiér Fiala říká, že stejně jako pan Vondra, že Viktor Orbán zůstává v politické izolaci. Kde vy vidíte důvod změny názoru Maďarska při podpoře peněz pro Ukrajinu? Tak Evropská rada je taková černá skříňka, tam, kde se teda potkávají premiéři a prezidenti členských zemí, do které my nevidíme. No, tam se prostě stane nějaké rozhodnutí, takže to my tady skutečně můžeme jenom spekulovat. Potvrzuju, že na chodbách Evropského parlamentu se mluví o tom, že teda Viktor Orbán a jeho Fides má namířeno po volbách do evropských konzervativců a reformistů, kde teda sedí ODS a konec konců... To jsme tady probrali s panem Vondrou. Viktor Orbán řekl, že by chtěl. Pan Vondra říká, že za těchto podmínek, pokud se bude takhle chovat... Dobře, ale pan Vondra je jeden z poslanců v té politické skupině, takže to samozřejmě nemůže jako úplně reflektovat to celé rozhodnutí politické skupiny. To tady teďka v tuhle chvíli nemůžeme předjímat. V každém případě je to i v souladu s tím, o čem jak pan poslanec Vondra, tak třeba pan poslanec Zahradil z ODS jako hovořili ještě před válkou na Ukrajině. Prostě přítel Andreje Babiše, Viktor Orbán, je velmi vítán politickou skupinou ECR a ODS jako takovou a vlastně tenkrát ho lákali ještě do ECR, ať vstoupí. Já si myslím, že vlastně ten postoj k Ukrajině, že je tak maximálně jediná věc, na kterou se teda ODS a Fides neshodne. Jestli tam jsou nějaké jiné věci, tak mě když tak vyveďte z omylu. Ale myslím si, že to je skutečně jako jiná záležitost a skutečně to může být jedna z těch věcí, která teda Viktora Orbána přiměla k tomu, aby změnil svůj postoj. Ale tady bylo zmíněno to veto, to je strašně důležité. To rozhodování jednomyslnosti je to, co skutečně Evropu velmi brzdí. O tom mluvil právě dneska rumunský prezident a vysloužil si ten potlesk ve stoje, protože samozřejmě každý, kdo se zabývá pořádně evropskou politikou, tak to vidí, jak nás to veto prostě brzdí ve většině oblastí, jako je třeba vnitřní trh, tak žádné veto není. A tam Evropská unie funguje dobře, ale tam, kde je to veto, jako například zahraniční politika, tak tam prostě Evropská unie naprosto neakceschopná, protože se potom může nechat vydírat takovými vykuky, jako je Viktor Orbán. Čili vy byste chtěli zrušit jednomyslnost v některých takto důležitých otázkách, jako je zahraniční politika? Přesně tak, chtěli bychom přejít třeba ke kvalifikované většině, jak je to u ostatních oblastí, kde Evropská unie dobře funguje, protože nás to prostě brzdí. To je něco, co celou Evropu a potažmo právě Českou republiku hodně, hodně táhne ke dnu. Děkuji, pane... to brzdí a to je dobře. A jenom jsem ještě chtěl říct, jako rozhodně se tady nikdo nebaví o zrušení států v Evropě. To je úplně nesmysl. No tak oni jsou degradovány na pouhá území, která přijímají rozhodnutí přijatá jinde. Ale no nepřijímá. Kdo přijímá rozhodnutí? Kdo přijímá? Premiéry, ministry členských zemí. Ano, poslanci, kteří byli zvoleni v těchto zemích. To, co tady říkáte, je prostě tak brutální manipulace, že menší, to mají nechce věřit. Menší sedí s námi 4 roky a neví, jak funguje Evropský parlament. Co to říkáte? Víš, to nevíte vy, paní kolegyně. Asi jste si to nevšimli. Děkuji mnohokrát. Já jsem pana Davida teď už neslyšela. Pojďme od toho tématu. Já zůstanu u Ukrajiny, u Orbána. Pane Kotku, Viktora Orbána váš předseda Andrej Babiš nazývá přítelem. Jak vy se díváte na tu jeho politiku, kdy přes Ukrajinu často vydírá celou Evropskou unii? Jak moc vám je to sympatické, nebo jak to sdílíte? Nehledě na sympatie, má na to právo, ale souhlasím s jednou věcí, že asi by si sám sobě pomohl mnohem více,
kdyby rovnou teda přišel s tím, že řekl ano, my chceme zajistit větší transparentnost těch prostředků, aby teda pokud se to vynaloží, aby jsme měli větší jistotu, že tam dojde k méně korupci nebo budeme vědět, na co ty prostředky jsou. A já teda, byť třeba nejsem úplně velký fanda, jako ten Viktor Orbán, tak s tím souhlasím. Tady souhlasím v podstatě s tou logikou, kterou tady naznačil pan Vondra, že to odehrál špatně. Jo, že kdyby řekl od začátku, mám tady jednu, jsem pro, ale mám tady jednu podmínku, určitě by si pomohl. Takže má to právo a jsou i možnosti ty členské státy, zbývající 26 států, může pomáhat i bez Maďarska. Samozřejmě je to, řekněme, dražší pro těch 26 států. Protože, existoval tam jakýsi plán, že by ostatní země rozhodovali? Není to o tom, že prostě, když není všech 27, tam, kde musí být 27 pro společný postup, tak těch 26 je nahraných. Hmm. Není. Jo? Takže podle mě zvolil špatnou strategii, ale právo na to má. Je to i o tom, že právě ten západ, ten slábnoucí západ, ten naředěný, generačně naředěný a civilizačně naředěný západ, migranty z Afriky například, nová generace Němců, která se rozhoduje podle Koránu, ne podle toho, jak německé občany podle toho, kde se narodili. Klidně budeme, které rozhodují podle toho, co jim říká Korán a co jim říká vláda. Tak tyhle toto jádro Evropy, které bylo kdysi silné, chce být silné nadále a vadí jim strašně moc, když je někde ve střední Evropě nějaký silný lídr, jako je Viktor Orbán, jako byl Andrej Babiš, nebo jako byl Morawiecki. Promiňte, to je důležité. V Polsku se vyměnila vláda, jo? A už to bylo v pořádku. To, že tam Tusk zkosil ty rozhlasové rady, to nikomu nevadilo. To, že to Fico ve Slovensku zvažoval, to byl důvod pro rezoluci. Jo. Takže ten západ skutečně chce ovládat ten východ. Ta koroze toho státu, těch států, oslebity, jak tady říká pan David, ono to není nikde napsaný. To nikdo není tak hloupý, aby to tak napsal. Ale skutečně ten trend tady je, to úsilí je. A paní Charanzová říkala, co pak si Francie by dovolila, aby nebyla Francie. No samozřejmě, ona by ta Evropa v podstatě byla taková velká Francie a velký Německo, kde ten zbytek nebude mít žádný vliv. A to je to, čemu se tady snažíme zabránit. A to je, proč my musíme ochránit to právo veta, protože Unie, poslední věta, má smysl, ale bude to prostor vnitřního trhu silných členských států. Ne jako jeden stát, ne jako jedna federace. Děkuju mnohokrát, pane Niedermayere. Viktor Orbán prosadil do té rezoluce o penězích pro Ukrajinu jakýsi přeskum po určité době. Je nebo není to dobře? Toto opravdu není to vítězství, po kterém on volal. A tady to vypadá, že se tady odehrává nějaká politická šarvátka, ale já bych se asi vrátil k tomu, co myslím říkal Saša Vondra. Viktor Orbán si hrál s bezpečností Evropy. Hrál si s bezpečností České republiky a hrál si se soudržností té západní koalice, která odsuzuje ruskou agresi. A to je podle mě absolutně nepřijatelná, nezodpovědná hra. Já jsem slyšel velmi neoficiálně, co všechno bylo na seznamu jeho požadavků, za které chtěl zobchodovat odblokování těch peněz pro Ukrajinu. A to byl naprosto nehorázný seznam. Co tam bylo na tom seznamu, když o tom mluvíte? Například tam byl požadavek údajně na úpravu některých směrnic. Například na to, že Maďarsko nebude platit úroky za ty peníze, které nemohlo čerpat kvůli tomu, že nesplnilo podmínky a tak dále. A jak důvěryhodná je ta informace, jakýsi seznam požadavků Viktora Orbána? Myslím si, že média s tímhle hodně pracovali, že toto je to, co zaznělo. Já to nemůžu potvrdit, já to nemůžu vyvrátit, ale musím říct, že to, že ta pozice rady byla velmi tvrdá, také to zahrnulo pravděpodobně nějaké řízené líkování dokumentů, které naznačovaly, že akce bude následována nějakou reakcí. To podle mě prostě bylo na místě, protože s takovými věcmi se opravdu nezahrává. A já teda znám Viktora Orbána bohužel z doby, kdy působil v naší frakci a právě kvůli jeho schopnosti občas pochopit, že tudy to dál nevede a je třeba se vrátit a třeba korigovat svůj postoj. Díky tomu vlastně to bylo tak složité přesvědčit kolegy v EPP, aby naši frakci opustil. Čili já mám pocit, že opravdu tady ten tlak vznikl velký a on sám uznal, že tudy prostě cesta nevede. Ale to neznamená, že ten problém je vyřešený. A chtěl bych tady ještě zmínit možná jednu věc. Celý projekt Evropské unie samozřejmě stojí na jednomyslnosti. Členské státy jednomyslně přijímají smlouvy. Některé je dokonce ratifikují pomocí referend. Pokud bychom chtěli využít nějaké změny typu pasarela, právní konstrukce, tak opět se jedná o jednomyslné rozhodnutí. A to, co tady zaznívá od kolegu, jak funguje Evropská unie, já teda nevím, jestli buď to tady
nejsou, tady nepracují, anebo si nevšímají to, co se děje, protože o tom, co se rozhoduje v Evropské unii, rozhodují členské země, rozhodují jejich vlády a rozhodují poslanci, kteří byli zvoleni ve volbách. Děkuji za tu výměnu názoru, paní Konečná, nechala jsem se vás nakonec. 27. je jednotná v postupu vůči Ukrajině a v té symbolické i praktické rovině, je to dobře? Já bych hlavně chtěla říct, že to, jak někteří tady vnímají pozitivně, jak naraz Orbán musel otočit, jak jsme ho přece donutili. Kolegové, dovedete se vžít do té situace, že nás jednou takhle třeba budou nutit přijímat migranty, protože se západní a další státy dohodnou, že budeme ta jediná země, která je bude odmítat. Zatím to váš ministr vnitra podepsal, ten migrační pakt. Zatím podle toho migračního paktu je dokonce budeme dostávat a vy za to jako vláda budete ještě tleskat. Ale promiňte, paní Konečná, přijde... jenom k mé otázce. Je to dobře, že 27. jednota... Mě děsí, jakým brutálním způsobem... Pomoci napadené země. Mě děsí, jakým brutálním způsobem ta jednota vzniká. Když se prostě někdo nelíbí, tak ho jakýmikoliv způsoby, včetně ekonomických, které by dopadly na jeho obyvatele, donutíme. Už tady to bylo řečeno. Když Tusk začal rušit veřejnoprávní vysílání v Polsku, mění soudy, tak je vám to všem jedno. A paní Jourová mluví v tu samou dobu v Davosu. Když to udělá Orbán nebo se stane něco na Slovensku, což nemá nic společného s evropským právem, tak si naraz hledáte toho nepřítele, protože potřebujete přitlačit, aby naraz byl pro vaši pozici. A poslední, a já se omlouvám, pane kolego, já opravdu dneska mluvím záměrně velmi málo, ale tohle si neodpustím. Vy všichni, kteří tak moc leskáte těm 50 miliardám, tak miliarda z těch 50 miliard je vzatá z programu EU for Health, z programu screeningu rakoviny, z programu nákupu léků pro pacienty. Až tady zase budeme sbírat 100 milionů na léčbu malého chlapečka, kterému pomáhá celá země, tak si uvědome, že peníze, které na to mohly jít z těch evropských programů, abyste je prostě nadrzo vzali a vyměnili jste v tuhle chvíli léky za ty zbraně. Já se omlouvám, já to tu musím říct, já jsem ten program vyjednávala, my jsme ho chtěli navýšit, podařilo se nám to a vy jste teď škrtnutím pera a všichni tomu tleskáte, řekli, že protože miliarda z těch 50 miliard je prostě vzata z toho programu, že nepotřebujete screeningy, nepotřebujete vědu v zdravotnictví a nepotřebujete nákupy léků. Jenom promiňte, paní předsedkyně, to říkáte proto, že byste nepomáhala v tak velké míře, nebo aby si to lidé uvědomovali, kde ty peníze se berou, nebo proč? Tou pomocí jako získáváme dál a dál se tam posílají další a další peníze. Jak když se na to podívám, tak tady kolegové a mainstream před půl rokem říkal, že Rus se nepohnul ani o vesnici, že Ukrajina vítězí, že ofenziva je úspěšná, a teď zase říkáme, Rusko se ekonomicky položí, a teď říkáme, když jim ty peníze nepošleme, tak prostě ta válka nedopadne tak, jak my si představujeme. Takže jako já se jenom ptám, jako pojďme se bavit o té realitě. Prostě každý den té války stojí obrovské množství peněz, další čas zničené Ukrajiny a obrovské množství životů. A já bych prostě daleko radši než debatu o dalších penězích a o dalších zbraních slyšela debatu, kterou už dneska třeba slyšíme ze Spojených států, že se s Ruskem prostě začíná jednat a začíná se jednat tak, abychom ten konflikt uměli uzavřít. Takže za mě, jako vy si vlastně protiřečíte, protože vy nás tady rok a půl nám říkáte, jak je všechno v pohodě, a teď říkáte, ale bez těch peněz to nepůjde. Ty peníze, byť jsou částečně půjčky, tak stojí i české daňové poplatníky poměrně hodně. Děkuju, pan Kolej, a potom paní Charanzová, chtěli jste reagovat? Já nevím, paní kolegyně, na co jste hrajete. Ty dva roky války mají za výsledek 30 tisíc životů civilistů. 30 tisíc mrtvých lidí, civilistů. Jo, tak tady prosím vás, neházejte nějakýma číslama z nějakých programů. Já osobně si myslím, že bychom měli jak finančně, tak nefinančně pomáhat dokonce mnohem víc. Pokud ty peníze jsou zaté z nějakého programu, tak si myslím, že je to škoda a že je to ostuda. Ty peníze prostě celkově by měly být větší. A nemáme se tady bavit, jestli to budeme brát z jednoho programu nebo z druhého programu. Prostě, ale vy jste s tím souhlasili. Prostě potřebuje... Vaše vláda s tím souhlasila. Ukrajina potřebuje tuhle tu pomoc. Vzít peníze, za dva roky 30 tisíc mrtvých civilistů. Ano, v Gaze za dva měsíce, pane kolego. A to vás nikoho nezajímá. Co se týká Viktora Orbána,
tak tam prostě nás nepřekrucujte jako realitu, jo. Tam u Viktora Orbána, tam to není jako, že by Evropská unie nějak ho jako šikanovala nebo na něj šlápla nebo něco takového. Tam je to úplně jinak. Prostě Viktor Orbán rozkládá právní stát v Maďarsku a tak prostě Evropská unie chrání svoje finanční zájmy, protože prostě nechce, aby evropské peníze tam byly rozkradeny. No a chrání evropské právo, protože i Maďarsko samozřejmě musí naplňovat evropské právo a není možné, aby Viktor Orbán takže, rozložil demokracii. Takže jako nepřekrucujete ty fakta. Vládne to, třetí věc, váš kámoš, tak třetí je to věc, kterou jsem chtěl říct. Rozkládat. Tady padla teda ale úplně jako hrozná věc od pana poslance Knotka, který tady jako třídí německou společnost na lidi, kteří prostě se narodí v Německu a lidi, kteří jejich otec nebo jejich děd se narodil někde jako mimo Německo. Tomu se říká nativismus a je to jeden z hlavních pilířů fašismu, tak prosím vás, tohle bych chtěl fakt skutečně odmítnout. A ty vlajky jste neviděl v těch berlínských ulicích? To bych chtěl odmítnout, jo. Skutečně tenhle nativismus. Jo. Ty vlajky před tím ruským parlamentem, jak řevali smrt Izraeli a policie nezasáhla, tam selhává právní stát taky a tam se mlčí. Protože je to na západě. Tam, když selhává právní stát, policie nejedná, protože se třeba bojí, nebo že má rozkazy nejednat proti muslimům, tak to není selhání právního státu. Já teda nesedím v německé vládě ani v žádných policejních složkách. Bylo to před Evropským parlamentem. Co dělají dobře, nebo co dělají špatně. Já jsem se tím nebavil. Děkuji, pánové. Paní Charanzová chtěla ještě reagovat na paní předsedkyni Konečnou. Já si myslím, že tady asi každý vychází z nějakého jiného vidění světa, protože tak, jak já třeba poslouchám to co Katka tady říká, tak v podstatě pro ní jako je větší nebezpečí Brusel než třeba Rusko. A pro mě každý posun prostě Ruska blíž k českým hranicím jako mě v klidu nenechává. Takže si myslím, že z hlediska bezpečnosti České republiky je potřeba dělat maximum pro to, aby Ukrajina dostávala pomoc, ať už finanční, vojenskou i politickou, protože tady se nejedná o Ukrajinu, tady se jedná o bezpečnost České republiky. Kdyby se přestali posílat peníze, ta válka skončí tím dnem, je to realita, donutí sednout k jednacímu stanu. Přestanou umírat lidé, my nebudeme platit posune za obnovu Ukrajiny. Tak. Ale prosím nás, tohle demagogii. Ona se posune stejně i Američané tak. To dneska přiznávají. Děkuji paní poslankyně, děkuji paní Charanzová. Já ještě navážu u vás, pane Vondro, jestli dovolíte. Dneska jsme se dočetli, že dovoz ruského plynu prudce stoupá, že ty dodávky činí už 60%, jsou to data Net4Gas a upozornil na ně ekonom Jiří Pour. Jak tomu máme rozumět? Protože Česko, ale i další evropské státy vynakládají nemalé náklady a ještě financujeme ruského agresora přes ruský plyn. Tak já o tom nevím, to jsem nečet, tohleto číslo. Otázkou je-li to zaprvé pravda a pak kudy má jako vlastně cestou ten plyn proudí, že jo? Prostě jestli je to teda potrubím z východu, kde si myslím tam proudí nějaký, protože některé ty středoevropské země, které jsou vnitrozemské a mají stížený přístup k alternativám, typologicky teda Maďarsko, Rakousko, Slovensko, tak si myslím, že vlastně ještě čerpají. My jsme jediní, kteří vlastně to úplně přetransformovali na západ. A druhá věc je, jde to samozřejmě potrubím z západu, že jo, většina toho plynu je ten likvid, ten skapalněný z těch přístavů, kde jsme si vlastně pronajeli prostřednictvím ČEZu ty terminály, ale jo, já neumím zkoumat to skupenství toho plynu a jako neumím k tomuhle říct jako něco zásadního, ale myslím si, že hele, podívejte, realitou je, že ty sankce mají samozřejmě jenom omezený dosah, jo. Unie se snaží, teď ještě 13. balíček je někde v přípravě, do rozšíří se o pár osob, že jo, o pár firem, fajn, ale vlastně totální izolace Ruska prostě z definice geopoliticky není prostě možná, podle mě, jo. To jako je realita, protože v sousedství není jenom Evropská unie, je tu i Čína, Indie, které normálně přebírají, že jo, plyn, ropu z Ruska a mají to vlastně levnější. Čili tohle to je realita, o to spíš je důležité podporovat právě Ukrajinu, jo, protože představa, že
Rusko jakoby položíme úplně ekonomicky na kolena těmi sankcemi, nemá nic společného jako s realitou prostě, jo. A můžeme oslabit, to se stalo samozřejmě, ale ne natolik, abychom mu zabránili vést tu válku. Takže tím spíš musíme podporovat Ukrajinu. To bych řekl, je jasná úměra z toho. Děkuji, pane Niedermayere, narazily sankce už na své limity. Fungují vůbec ještě? Pokud byste třeba se chtěla odpíchnout od dobrých makroekonomických čísel Ruska, tak ty souvisí s tím, že Rusko se přeplo na válečnou ekonomiku. Vyrábí zbraně, například Pumu, která samozřejmě, když je vyrobená, vytvoří HDP. V okamžiku, kdy z toho letadla spadne někdy taky na ruskou vesnici, tak je ta hodnota zničená. Čili to není to samé HDP, jako když postavíte školku, nemocnici nebo něco takového. To je první poznámka. Druhá věc, ono to tlačí Ruska do úplně absurdních rozhodnutí. Jsem se včera dočetl, že po nějakých letech se jim podařilo zrekonstruovat asi 20 let staré letadlo tak, aby mohlo začít lítat, které už před 20 lety bylo beznadějně nemoderní a neefektivní. Čili ano, ty sankce samozřejmě mají své limity. Já jsem stejně jako vy zaznamenal tu zprávu o tom plynu. Mimochodem, jeden z analytiků tam, myslím, uváděl, že také existuje možnost, že to byl plyn českými zákazníky uložený na Ukrajině, což by to dostávalo trochu do jiného. To by na to dávalo trochu jiný pohled. Ale... A neměla by to vláda lépe vysvětlovat, protože slyšíme od vlády, že jsme se odstřihli od ruského plynu, že sankce fungují a zároveň čteme takové zprávy, pak tomu nikdo nerozumí. Tam jde o dvě zásadní věci, které vlastně jsme řešili v energetické krizi a v čem jsme neuvěřitelně uspěli. Zaprvé nesmíme být závislí na Rusku a vydíratelní, což už nejsme. Ano, některé země, pro mě bohužel, nakupují relativně velké množství energetických surovin v Rusku, ale ne proto, že by nebyla proto jiná možnost, ale proto, že jejich soukromé firmy to považují za dobré obchody, což mě mrzí, ale my už nejsme energeticky závislí na Rusku. A to se nám podařilo v neuvěřitelně krátké době. A druhá věc, která je podle mě důležitá, chtěli jsme snížit příjmy ruského státu z prodeje energetických surovin tím, že třeba Rusko bude nutit do méně výhodného exportu pomocí zkapalněného plynu, navíc ještě na světový trh s nějakými dohodnutými nižšími cenami. Proto jim také například uvázlo teďka tuším 10 velkých lodí někde v Indii, protože indický odběratel se bál zaplatit tak, jak si Rusko představovalo, aby se nedostal pod subjekt sankcí. Čili já jsem to říkal na začátku, když jsme s těmi sankcemi začali. Ty sankce neukončí válku, ale výrazně zvýší náklady pro ruskou ekonomiku a to se děje. Ale neustále hledáme cesty, jak dosáhnout to, aby ty sankce byly efektivnější. Krátká reakce, prosím, pan Knotek. Tady si pan Niedermayer malinko naběhl i v kontextu té debaty k tomu klimatickému cíli 2040. Tam je podmínka, že se přestanou používat fosilní paliva pro výrobu elektřiny mezi roky 30 a 40. A pokud bychom se chtěli teda střihnout od toho ruského plynu, tak musíme najít alternativní spolehlivé dodavatele, což je Norsko, nebo třeba Kanada, nebo Amerika. A oni rádi otevřou nová pole plynová, ale chtějí mít garanci 20 let zhruba kontraktu. Takže my než postavíme ty přechodné plynové elektrárny, to bude třeba rok 2030 a 20 let znamená 50 let, to znamená ta podmínka toho cíle 2040, snížit emise o 80%, vlastně už je o 10 let přetažena, takže ta Evropská komise, to je jenom prostě přesně vidět, ten evropský aparát nefunguje, protože navrhuje věci, které si navzájem protiřečí a vlastně tady se pan kolega usvědčil, že chce jiný plyn, ale jiný plyn znamená nesplnit klimatický cíl. Pane Niedermayere. Já nevím, pan kolega tady mluví o nějakém analytickém materiálu Evropské komise, o kterém se povede řeč, ale mimo to bych taky připomněl, že to, co jsme vyjednali, já jsem hrozně rád, že se na tom podívá česká vláda, mimo jiné také předznamenává nástup vodíku do té ekonomiky. A já myslím, že plyn ještě v další dekádě bude hrát významnou roli. Konec konců je to ve všech strategických materiálech, třeba i České republiky, ale bude nastupovat ta vodíková ekonomika, která bude nabízet mnohem širší spektrum zemí a firem, od kterých bude možné tu energii koupit. Omlouvám se, to už je velké pravdu. Téma na to další má pravdu, velkou kolega, debatu, ale kterou povedeme plyn, příště. Potřebujete mít 20-letý závazek. Jo? A nebo ho můžeme ještě přeto. My ho vezmeme z Ruska, vezmeme to přes půl světa, pak skončí v těch holandských přístavech, ale vám se nebude počítat do toho, že to nebude ruský plyn. To se totiž přesně, pánové, celé dva roky. Děkuji vám za zajímavou a emotivní debatu. Povedeme ji opět příště, dámy a pánové. Děkuji, že jste byli mými hosty. Naschledanou. A já vám, milí diváci, děkuji, že jste sledovali náš speciál České zájmy v Evropě. Mějte se pěkně, vracíme slovo do pražského studia.